Mně osobně 510 sedla nejvíc ze všech nožů od Mory. A vlastně ani nevím proč. Je malej, lehkej a vlastně nerozbitný. Perfektně sedí v ruce díky tomu sudkovitýmu tvaru a já mu dávám každodenně pořádně zabrat, ať už něco kuchtím nebo kutím, nemusím se o něj bát, mám ho vždycky sebou. Mora 510. Co si o ní tak můžeme povědět? Je to ten asi nejlevnější nůž od Mory, který existuje. Dá se na internetu koupit za nějaký 300 páďo. Je to, rovnou ji vyndám, je to uhlíkovka od Mory. Tady už vidíte, že si chytám patinu, tady dokonce chytám trošku rzy, musím ošetřit. Je to obyčejná Mora, dobře tvarovaná, soudkovitá, padne to do ruky. Skvěle. Je to jenom tvrdý plast, žádný volovinky na tom, žádný měkký plast, který se vám rozblemcá. Prostě je to odolný nožík. Ve hřbetě je velice tenký na nějaký krájení potravin nebo něčeho. Dokonalý skandivý brus, opět přítomnej, to znamená řezání do dřeva, vyřezávání a takové věci. Pro tenhle nůž nejsou žádným problémem. Takže uhlíkovka, když se koukneme na pouzdro, to za mě je takový pofidernější. Třeba závěs na opasek u něj je takovej, že vlastně já jsem se tady musel dodělat takovouhle klipsničku, jinak vám dám teď fotečku, jak to vypadá bez toho, bez mojí úpravy, ale není to žádný problém, odsvak jsem tam takovej ten průvlek a nacvak jsem vlastně na to původní plastový očičko takovejhle klip. Tím pádem je to pro mě super, můžu si to dát na opasek, můžu si to dát na kapsu, prostě udělal jsem si z toho kompaňonkovský pouzdro. Super. Jinak, aby jsme tomu pouzdru nekřivdili, nůž tam zacvakne. Když trochu přestanu mluvit, tak to uslyšíte. Takže nůž tam krásně drží, nevypad mi nikdy. Nebudu tady si nějak lomcovat, protože si myslím, že to je zbytečný. Jinak, zase plasták, odtoková dírka. Já si myslím, že jinak pouzdro klasický plastový od Mory, není co řešit. Akorát jsem si vyřešil ten závěs. Tadyhle jsem si dodělal survival kit, abych tady u ní, u té Mory mohl nosit Firesteel a nějaký další věci jsou v tom zabalený, třeba náplasti, fishing kit, že jo, jakoby na rybaření. A tak, to když vás bude zajímat, tak vám hodím do odkazu pod video. Mám na to videjko na kanále, kdyby někdo chtěl vidět, jak jsem si to vlastně zhotovil, tak určitě mrkněte. Jinak ještě, čím jsem si tu 510 vytunil, je, že jsem jí dodělal ostrou hranu. Tím pádem já teď můžu i stejně s tím obyčejným moranožem křesat s Firesteelem a nepotřebuji žádného drahého Garberga a tak dále. Tak jo lidi, tohle je za mě zatím všechno, co se týče představení nože a my se pojďme podívat, co ten nůž dovede a co vydrží, protože říkám, ten noučky ve hřbetu jasně je, ale tomu zase neubírá na nějaký durabilitě, prostě na nějaký výdrži, co se týče jakýkoliv práce a my si právě teď ukážeme, jak ten nožík maká v praxi a co všechno s ním jde dělat. Tak se na to se mnou pojďte podívat.
to je za mě vše. Díky za sledování, like, odběr a uvidíme se zase příště.